holky, kluci, začíná další díl Lvíčat v novém roce. Aldo, vrať se! No tak to je super. Alda mě v tom zase nechal samotnýho. Někde si lítá, ale my se teďka podíváme, co nás dnes čeká. A snad se Alda ještě vrátí. Dnes se vydáme po stopách Rallye Paříž-Dakar. Na tréninku se Filip potká s jiným zvířecím kamarádem a dozví se, o čem je Pony Games. Na závod v trampolíně vyrazila Ellen do Dvora Králové. V tělocviku si ukážeme, jak se správně naskakuje na poníka a samozřejmě budeme i soutěžit o ceny. Teď je tady sportovní přehled Tonej. Jan Veselý prožil svůj nejlepší večer v současném ročníku basketbalové Euroligy. Ani jeho 22 bodů a 10 doskoků však Fenerbahce Istanbul na palubovce Olympiakosu Pireus nestačilo. Turecký šampion v 15. kole podlehl 62-71. Hokejisté Kanady porazili ve finále jubilejního 90. ročníku Spenglerova poháru Lugano 5-2. O 14. triumfu na prestižním turnaji v Davosu rozhodl zámořský výběr v repríze loňského finálového souboje 3 góly ve druhé třetině. Kanada je druhým nejúspěšnějším účastníkem turnaje a nyní už ztrácí pouze jediné prvenství na Davos. Na britských ostrovech pokračuje anglická nejvyšší soutěž. Další kolo se odehrálo i ve skotské nejvyšší soutěži a zápas to byl opravdu velký. Tradiční glasgowské derby mezi Celticem a Rangers vyhráli zelenobílý Celtic 2-1. Španělský tenista Rafael Nadal zakončil kalendářní rok vítězstvím na exhibičním turnaji v Abu Zabí. Přemožitel Tomáše Berdycha ze čtvrtfinále porazil ve finálovém souboji 6-4 a 7-6 Belgičana Davida Goffina. Prvního ledna si v rámci zápasu NBA připsal životní výkon rozehrávač Portlandu CJ McCollum, který pomohl 43 body Portlandu k výhře nad Minnesotou. Tradiční silvestrovské derby fotbalistů Slavie a Sparty nad 35 let přineslo řadu parádních kombinací. Technický kumš, který se nezapomíná, a výhru 7-3 pro pohyblivější a mladší slávisty. Hattrickem se v dresu vítězů blízkl Karel Piták. Předkrm v podobě veteránského souboje nad 45 let skončil smírně 3-3. Vy už jste zpátky? No jo, no, ale Alda pořád nikde. Už jsem zpátky. To byla výška, co? Viděl jsi to? No viděl, ale ty jsi mě tady opět nechal samotnýho. Nebreč pořád. Co máme dál? No tak teď se podíváme na to, jak to bylo na Rallye Paříž-Dakar. Důkazem, že i průšvih může plodit pokrok, je existence Rallye Paříž-Dakar. Na začátku byl totiž motocyklista ztracený v poušti. Jmenoval se Thierry Sabin a našli ho až po 3 dnech, naštěstí živého a zdravého. A s inspirací uspořádat dálkový závod napříč Afrikou. Startovalo se poprvé 1. ledna 1979 a původně vedl závod z Paříže ve Francii do Dakaru v Senegalu s přerušením při převozu přes Středozemní moře. Závod měl úspěch a tak se začal pořádat každý rok. Co se měnilo, byla trasa.
Politické výkyvy, stížnosti některých obyvatel či teroristické útoky, to vše vedlo k tomu, že se v roce 2009 přesunul do Jižní Ameriky. I když oficiální název zní rallye, jedná se spíše o vytrvalostní závod v terénu, kde se více používají upravené terénní speciály než klasické soutěžní vozy používané v závodech rallye. Závodí se jak na offroadových vozidlech, tak na motocyklech. Většina měřených úseků vede těžkým terénem. Převážně se stávají z průjezdů písečnými dunami, blátem, travnatými pláněmi a skalními úseky. Délka etap se pohybuje od několika desítek kilometrů do stovek kilometrů denně. Prvním řidičem, který vyhrál jak na 2, tak na 4 kolech, byl v roce 1992 Hubert Oriol. Pro české barvy je velmi lichotivé, že přezdívku Messie Dakar získal za 6 zlatých, 4 stříbrné a 1 bronzovou medaili jeden z nejúspěšnějších závodníků v kategorii kamionů, náš Karel Loprais. A jaká je současnost? 2. ledna odstartoval 37. ročník, který měří téměř 8800 kilometrů a vede přes 6 vysokohorských úseků a několik dunových polí. Závodí na 500 jezdců, mezi nimi i několik Čechů. A jeden dokonce nese štafetu slavného jména Loprais. Synovec legendárního Karla se jmenuje Aleš. Jezdí stejně jako jeho strýc na Tatrách a dakarské rallye se účastní od roku 2006. Tak uvidíme, jaká pro něj bude ta s letopočtem 2017. No, že si Filip pořád stěžuje na to, že je tady sám, ale kde pak je teď? No, kde pak je? Na co se pohoupeš? Co jako? Jo, takhle, jo, on šel tam, jo, na trénink, no, tak to se mu omlouvám samozřejmě. Dámy a pánové, Filip a poníci. No, tak tohle to je pony. První součást dnešního sportu. Ten se jmenuje Pony Games, takže logicky ta druhá část je hra. První máme tedy za sebou. Ne. A teď teda k té druhé. Teď bude ta hra. Pomoc! Co vlastně budeme hrát? Máme míč nebo co? Máme míč, máme vlajku, máme poníka, máme parťáky v týmu a budeme hrát Pony Games. No ale potřebuju k tomu vlastně vůbec toho poníka? No to určitě, protože na poníkovi to je nejen zábava, ale je to i rychlost, protože poník, když cválá, tak to je rychlost a můžeme předjet všechny ostatní. Jo, to jste mě ovšem neviděla ještě běhat, trenérko. Já běhám hodně rychle. V Pony Games se i běhá. Také někdy běžíš vedle poníka, potom na něj co nejrychleji naskočíš a společně jste ještě rychlejší a běžíte do cíle. Pony Games jsou totiž štafetové týmové hry v přímé dráze. Výhodou je nejen, že fungujete na poníkovi v týmu, ale při hře se navíc přirozeně učíte, jak poníka ovládat. Pony Games je hra, která se jede na poníkovi. Jsou to hry pro poníky i pro jezdce. A je to vlastně zábava. Tak Fafundo, my dva se přece můžeme domluvit, ne? Neboj, nic ti neudělám, no a ty mě za to nezašlápneš, jo? Jo? Můžeme se tak domluvit? Tak, k noze! Pojď k noze! Ti říkám, Fafundo, než mě kousneš, k noze! Fafundo, ty mě vůbec neposloucháš, tak... Filipe, vidím, že už jste se s Fafundou zkamarádili.
ale myslím si, že pokud na něj budeš chtít jezdit a budeš chtít, aby tě poslouchal, tak to musíš trošičku jinak, než mu dávat povolit. Není to pejsek a musíš se naučit na něm sedět, správně ho vést otěžemi, pobízet. Když chceš, aby jel, tak ho pobídneš nohama. Když chceš, aby zpomalil, tak máš otěže a pomocí těch otěží mu to řekneš. Slyšel jsi, Fafundo, jo? Tak takhle to uděláme. Při ovládání poníka nejsou v Pony Games povoleny ostruhy ani bič a jezdit mohou už děti od 3 let. No vidá, tak už jsme kámoši. Tady Fafundík už se mě vůbec nebojí, viď? No, počkej, Fafundo, pojď sem. Tak nevím teda. I souhra mezi poníkem a jezdcem chce čas a cvik. Fafundo, ty máš teda kníry. Musím znát, jak se to jezdí všechno, pravidla, předávky, musím vědět, jak se správně předá a musím umět na poníkovi jezdit. Tak co tady vlastně teďka děláte? No, teď trénujeme předávky, aby jsme při turnaji nedělali žádné chyby a taky se otáčíme, aby jsme toho koně dobře ovládali a děláme to taky podle Francouzů. Pony Games totiž z Francie pocházejí a jsou tam považovány za jednu z nejkvalitnějších cest výcviku jezdců. Třeba při slalomu si musím hodně nadjet, aby kdyby jsem si nenadjela, tak vlastně vyjedu úplně do jiné dráhy a to se může diskvalifikovat tým. Navíc tu funguje teorie, že každá chyba se dá napravit. Pokud se třeba nepodaří chopit či položit kelímek na první pokus, můžete to zkusit znova. Sice ztratíte trochu času, ale vzhledem k tomu, že soutěží celý tým, je možnost někde jinde ho nabrat. Pony Games je týmová hra a já mám taky svůj tým. 1, 2, 3 a já 4. No má nás ale být 5. Je, výborně, už jsme všichni. No, už zase ne, no. Ale víme. Mě baví být u koních a tyhle hry jsou úžasné a strašně mě to baví. Fafundo, ty jsi skvělej! Naše další cesta za sportovními hrdiny je spíše cestování se sportovními hrdinkami. Podívejte se na to, jak to vypadá, když se 3 holky rozhodnou, že si půjdou zajezdit na lyžích a na snowboardu. Aldo, to byla krása. Že jo? Ten bílý, čistý sníh. No, to taky, ale já se bavím o ponících. To byla veliká zábava. No, vypadalo to, že si to užíváš, ale teď si dáme soutěž a potom jdeme za Ellen na závod v trampolínách. V posledním díle Lvíčat, tedy před Vánoci, nás zajímalo, v jaké veslařské disciplíně startuje trojnásobný olympijský medailista Ondřej Synek. Správná odpověď zní ve skifu.
Výhercem se stává Karel Mrkos a my gratulujeme. Tady je další otázka tohoto týdne. Od kterého roku jsou skoky na trampolíně součástí olympijských her? Odpovědi nám posílejte prostřednictvím naší webové stránky dčko.cz/lvíčata. Správná odpověď získá cenu věnovanou Českým olympijským týmem a Českou televizí. Mistrovství republiky je vždy vrcholem sezony. To trampolínové se letos koná ve Dvoře Králové a lvíčata jsou u toho. V kategorii mladších žáků dnes bojuje o titul mistra republiky 16 dívek a 13 chlapců, těch nejlepších. Jak holky, vy jste se dostali až na mistrovství republiky, jaká byla ta cesta? No, jako pro mě docela jednoduchá, bych řekla, protože já mám limity už splněný. Je pro tebe jiná atmosféra na té republice než na těch běžných závodech, nebo už to bereš tak, že to je stejný závod? Já už jezdím tak dlouho na závody, že mi to přijde pokaždé to samý. Jelikož jsem nejezdila moc na teď závody, takže jsem nevěděla, že mám vůbec ty limity splněny, takže jsem byla celkem dost překvapená. Hodně milé, protože se na mistrovství České republiky dostává málokrát. Musíme spočít určitý počet bodů, aby jsme se dostali na tyhle závody. Děti musí předvést hned 2 sestavy, povinnou a volnou. Mám radši volnou, protože když tam spleteš nějaký skok, tak se vlastně, že dají srážku a můžeš to dokončit normálně a počítají ti to. Hodnotí se jak provedení, to znamená, jak hezky to zaskáčou, tak obtížnost, to znamená, kolik tam toho natočí, a třetí známka je, jak vysoko to zaskáčou. U povinné sestavy musí děti zaskákat všechny předepsané prvky. Pokud se jim něco nepovede, sestava za nepovedeným prvkem už se nepočítá. Zoro, jak jsi spokojená s tím, jak jsi zaskákala, protože ty jsi první teď? Teda já jsem spokojená, ale myslím, že to mohlo být lepší. Určitě ty salta dopředu s půlvrtem mohly být lepší, ale jinak jsem si spokojená, protože jsem půl roku neskákala, takže si myslím, že to bylo dobrý. Ze základního kola pak 8 nejlepších vstupuje do finále. Z chlapců je to na prvním místě Sam Nias ze Sokola Kampa. Ale úplně spokojený se svým výkonem není. Sami, ty vypadáš docela vesele, tak se ti to asi podařilo, ne? No, ne, spíš asi ne. Jak to hodnotíš, to, co máš za sebou? Já nevím, byl jsem nízko a moc jsem neviděl, protože jsem zavřel oči. Konkurentem mu byl Lukáš Kubík, postupující na 2. místě. Ani on ale úplně spokojený nebyl. Jsem naštvaný kvůli tomu, protože ta letka byla jakoby salto dopředu a jakoby na záda a to byla, jsem jí nedotočil a také hlavně, protože jsem ulítnul Rudolfem jakoby ke kraji, za to je strážka bodu, protože nejsem v tom trouhelníku, který tam je. Nicméně na postup do finálové 8 to stačilo. Tady se začíná znova. Ještě se podíváme na dívky. Tady získala v kvalifikaci nejvíce bodů Anna Tillerová. Já si myslím, že se mi to celkem povedlo, jako sice bych mohla ještě držet díl ty jakože rozkopnutí, ale jinak to bylo dobrý. Ještě jedna disciplína je před námi, a to závod synchronizovaných dvojic. U této disciplíny se hodnotí nejen výška skoků a jejich technika, ale také zda dvojice dělá prvky stejně. No a v této disciplíně asi nejnervózněji vyhlížely výsledky Aneta Hrudová a Anastasová z Liberce. My ještě nevíme přesně, jaký máme známky, takže nevíme, jestli postupíme nebo ne, no. No mně se zdálo, že jste skákali docela hezky, nebo tam bylo něco špatně? No, ono je možný, že nám neuznají první prvek, takže možná budeme mít z 0 anebo rovnou z 10, tak nevíme. První prvek měl být totiž salto vzad A, tedy narovnané, ale úplně to nevyšlo. Protože já jsem tam pokrčila nohy a Anetka taky malinko, takže nevíme, jestli nám to uznají za C nebo za Ačko a za C. Pokud by rozhodčí uznali salta za C, tedy schválně pokrčené, uznají i celou sestavu. Pokud by je ale považovali za nesprávně provedené, nedostanou holky body žádné. Diskutovalo se intenzivně, ale nakonec s dobrým koncem. Cesta do finále je otevřená. Ve finále se jede od 0 a už není prostor na chybování. Nejlépe ohodnocenou sestavu tady předvedl z chlapců opět Sam Nias.
Tak Same, ty jsi to nakonec uválel, vyhrál si. Gratulujeme. Co jsi tam udělal jinak? Mně se zdálo, že jsi byl takový jako víc soustředěný. No, já jsem šel lehčí sestavou, protože jsem nechtěl riskovat, že bych vypadnul a tohle byl celkem důležitý závod, tak jsem se víc snažil. Suverénní výkon mezi dívkami předvedla také Anna Tillerová a stává se mistryní republiky pro rok 2016. Ve dvojicích se nejvíce líbily výkony Pavla Horáčka a Adama Michalko z Litoměřic a Šárky Korbelové opět s Anou Tillerovou ze Sokola Kampa. Já jsem Anička Tillerová, je mi 12 let a na trampolíně skáču už 8 let. Ona je talent úplně od začátku. Mamka, protože jsem byla doma hrozně hyperaktivní, tak mě poslala na trampolín. Největší úspěchy, tak opakovaně vyhrála Český pohár, vyhrála mistrovství republiky a hlavně se účastnili světových her mládeže, kde společně se Šárkou Korbelovou, která taky trénuje u nás na kampě, získali 4. místo. Mně se zdá, že se mi daří jakože dobře. Já jsem jí strašně záviděla a prostě, že všechno vyhrávala, se vždycky na ně úplně koukla. Ona hlavně má taky vejšku na té trampolíně a má taky dobrý provedení. Já mám asi radši prostě jednotlivce, protože tam skáču sama za sebe a v těch synchronech vlastně musíme skákat jakože úplně stejné prvky, takže to je takový těžší. Když to jedna pokazí, tak prostě ta jedna je smutná, ale... Anička je hodná a já jako, nevím, prostě mám jí ráda. Anička se nebojí, je velmi přizpůsobivá vlastně pokynům trenéra, jenom občas si myslím, že je trošku laxní, že by mohla malinko přidat. Dřív jsem byla hrozně nervózní, ale teď už to je jakože lepší. Už jsem takový klidnější a beru to jako trénink. Ona je taková všestranná. Já teda jezdím na koni ráda a nebo doma mám žíněnku a cvičím jakože gymnastiku nějakou malou. Zároveň to má životním talentem a taky hodně trénuje. Můj cíl je se dostat na mistrovství Evropy. Prostě ona je dobrá. A je fajn. Filipe, když jsem viděl ty děti skákat, tak si tak říkám, co bych asi tak skočil já. Ty? Nic. To není pravda, já bych taky určitě něco zvládl. No jasně, že jo, akorát tak skočit mi na špek. Ale prosím tě. No Aldo, když už jsme u toho skákání, tak mám pro tebe překvapení. Bráchu pana profesora z dílny, tělocvikáře Miloše. Já jsem váš nový tělocvikář Milan Ivoš. Zkráceně Miloš. Ale o tom potom. A teď se pojďme podívat na to, jak se správně naskakuje na poníka. Poník z hornička. Tak, co k tomu potřebujeme? Potřebujeme uzdečku, potřebujeme sedlo, šikovného jezdce a samozřejmě poníka. Kdo chce jezdit Pony Games, musí se naučit tento typický náskok. Tak, důležitý je úchop. Levou rukou chytíme otěže a hřívu zhruba uprostřed koňského krku. Ano, zhruba tedy zde. Pravou rukou chytíme přední dolní část sedla
Pohled směřuje ve směru jízdy, protože naskakujeme za běhu. Odrazíme se, jako když skáčeme přes kozu. Že jo, Poníku? No, tak se hnedka nevstekej, snad jsem toho tolik neřekl. A švih. A jdeme pěkně do sedla. Tak. No, ale to už nám ukáže tady Kája. Filipe, připravil jsem si takovou malou sestavu, jo? Ale Aldo, to fakt nemusíš. Nebo já na to mám. No Aldo, to, co máš, je věk. A ten je dost vysoký, takže pozor na to. Ale věk mě nemůže zastavit, dívej. Aldo! Aldo! Kam zase odletěl? To už mi dneska udělal podruhý. Až se vrátí, tak si to s ním pěkně vyřídím. A vy se mějte krásně. Nezapomeňte se podívat na náš web a příští týden ahoj! Filipe, já jsem to nějak přehnal s tím odrazem. Já už chci dolů, jak teď dolů? Filipe. Před námi jsou štafety týmů a tady je domácí tým Plzeň! Závěr do boje! Teď vám ukážu, jak se správně dělá golfový odpal.